Hello there, tady jsme se dozvíte u třetí části naší Let's Play série na hru OpenTTD. A já jsem nečekal, že vás to tak chytne po té první epizodě. Momentálně je venku druhá epizoda s krásnými 13 zhlédnutími, což je pro mě perfektní. První epizoda je momentálně na nějakých 10. A momentálně jsem konečně multimilionář. Jsme v minusu 3 miliony za tenhle rok. Minulý rok 7 milionů v plusu. 10 milionů v plusu. Důvod? Začal jsem stavět tu železnici v minulé epizodě. Já jsem trošku hrál za kamerou. A momentálně tady máme první vlak, který je teda na dřevo, který máme tady z pily, jsem konečně našel pilu. Tady les. To od posun. A jestli tady někde traky, tady, který mi vozí dřevo. A ten vlak to poveze až sem, kde teďka vystavíme hnedka ze začátku. Takhle, nákladový rampy. Takhle nákladový rampy. Jdeme na druhé straně to stejný s autobusem. A ty nákladové rampy jsou tady udělané z důvodu, že odsaď, kde máme tady, koupíme nový nákladák, ten velký, máme nový roader, který přidáme na dřevo, dřevo Timber Truck, a pojedeš sem, tady to naložíš. Já mám pocit, že tohle je pila, ne, to je papír. A odvezeš to do pily, kterou máme. To je farma. Někde tady je pila. Vlastně ne, tady ne. Ano, já vím, že mám bylo příkazu, teďka otevořím. Ale mě tak štve, tady to oznámení. Dáme pilu, tam má takovou barevnou střechu. Až tady, jo? Čekaj, si to takhle uložím. Hledáme pilu, asi stopnu čas. Jak máme 22 milionů, to je krásný. Ale to pořád málo, mimochodem. Je to hodně málo. Jako ne tak málo, ale je to málo. Je problém, že pěle tady málo. Co takhle trošku investovat do průmyslu? Kolik stojí pěla? 13 milionů. Až bychom si ji dali třeba. Pěla nutno. Tím pádem farmu máme. Já to právě chci posvět. No, tak pila asi nedopadne. Ale náš Concord, jak seš na tom? Skvělý. Ten teďka tady letí sem a tady naloží. Mám nápad. A odvezeš to na letiště. Plně naložit. A keď broče, stačí jeden. Jak je na tom vlak? Pořád nakládá, to je jeden. Tak jeď. Tenhle ten můžu prodat. Ten civil, ten budu muset udělat druhou železnici. Jaj, on jde 30 za hodinu, tak ten tam pojede rok. Ten tam pojede fakt dlouho, to ten jeden trak bohatě seče. Bohatě seče. To je naše letadlo, dobrý. Protože mě napadla věc. Už čeká tam, super.
Takže teďka se čeká momentálně na ten vlak, který tam fakt pojede strašně dlouho. Já se takhle připnu. Má letadlo k dispozici, Boeing 767. 8 milionů, to je docela dost. Měnko stáhnu tu hru, tak. Už můžeme postavit větší letiště. Příměstské, no, hlavní letiště. Stále nemůžeme. To prodělání, ojojojojojoj. Už jsme minus 100 tisíc. Provoz lodí. Dobře, čekal jsem, že lodi budou. Ne, na polu plus. Tak. Teďka je tady. Ty krávo, ten tam pojede takovou dobu. Boeing vrtu, 2347. Čekám, až se bude konečně nové letiště. Metropolitní, to je stejně velký. Ale až se budeme do Nemery Continental, to znamená, že tady budu muset uzavřít tohle, celou tuhle cestu, smazat letiště a asi prodat momentálně všechny. No, to se uvidí, ale to je školem roku 99-2000. Koupíme rychlejší vlak, jakmile dorazí do toho. Kolik, že máš maximálku vůbec? No, maximální rychlost 31. To jsem koupil blbou mašinu. Mimochodem jsou zaplý ajčka. Je jich mnoho. Tady jsou dva, které se o sebe hádají. Oni je tady, snad jsou tady ještě. Ten modrý, tady, oni nejlíp to vidíte tady. Jak oni jsou, mají strašný dluh. Jsou v strašných mínusech. Tohle, tenhle už má splacený. Ty máš taky dobrý dluh teda. Já se pár na toho zeleného. Nic. No, nekecej, hele, vlak už je vyložený. Počkej, vlak otočit a vyjdeš zpátky do depa. Kolik jsi za to vydělal, ty kreténe? Protože nic nikdy nic 300, tam bylo málo. 24 tun dřeva, ok, to není zas muchalo. Jakmile ten blbec dojede do toho? Jo, 300 tun, jo. Koupíme. Něco fakt rychlýho, třeba... 106... 140... Tak, ty pojedeš místo toho. Tak, ale to už je trošku rychle. No, to už je rychlost vlaku. Super. Tak. Letadlo. Beachcraft 1943 milionů máme, to je krásný. Velké letiště, hlavní letiště stále nemůžeme. Ale, můžeme koupit nový letadlo. Concorde. Hledáme letadlo, co mají značku. British Airways PA1. Logit. Elst. Airbus 300. Tu puleva koupíme v cestujících. V Aeroflotu. Tučko. Platíš? Takhle třeba. Jo, tady pěkně jsme. Platíš sem. Vyložíš, vyložíš. Hej, máme první letadlo z kamufláží. No, ty jsou perfektní tyhle letadla, hlavně oni málo prodělávají, ono když se... tady, ten.
za rok vydělal 2,5 milionu. No, 1 400 000, ten Concorde je boží. Tady letí Ilu, ne, to je Concorde. Ilka, na to se čeká, chá? Víte co, já se zbavím těch lodí, oni jsou, jako nevydělávají tolik. Jako jej, oba jsou v plusu 160 tisíc, ale... No. Jen teďka vyloží, nebo budu nakladat? Vyloží. Tak poletí málo lodí, teďka. Chce toto letadlo na dřevo, konečně teda. Takže nová letadla. Koupíme Ilušiny. Předěláme je na dřevo. Koupíme na dřevo. Tak. Do nějaký pily daleko, ať se to nám to vyplatí. Takže rozklikneme si průmysl. Seznam průmyslu. Pila. To je hodně daleko. Co třeba tahle bílá? Tady postavíme tím pádem malý letiště. Takže poletíš. Klasicky tady. A tady. Chenlington Cross. Nebo v hlavním městě. Naložíš, tady vyložíš. A letíš. Tak. Kolik toho dřeva bere? 90 tun! To je krásný. Oh, minus 30 tisíc. To mě netrápí. To mě netrápí, že jsi udělal minus 30 tisíc rok. Boeing 737 model 4 kilo. Okay. Mě zajímá, kolik dřevěná doprava to bude vydělávat. Tady letí. A tím pádem, co tady bude to dělat? Good products. A tím pádem koupíme ještě jednoho Ilušina, ale ten. Ale už je tady. 40 tisíc. Okay. To není tak ptájde sama, no. Ale... Páde. Ty naložíš. A tady vyložíš. Tak. A budeš dělat... Budeš vozit Wood Products. Alternativní barvě, tak. Kam letí? Blbe. Super, tak. Tím pádem, on, jakmile vytvoří se Wood Products, takže se udělá nový nákladák, který se bude dovozit sem do papírny. To se mi nechce dělat jako další letiště tady. To už je moc jednoduchý, ale ne. Jako, já to úplně klasa. Tady se udělá křižovatka. Tady máme dokonce Ready Most, tak. Tak. Ano, vím, že ty stanice dělám zbytečně velký, ale mně se to líbí. Pádem, nákladák, dále. Wood Products, Timber Truck. Pojedeš sem, tady to vyložíš a na letišti to naložíš. Letiště plně naložit, vyložíš.
začíná tam být docela chaos. Jako těch nákladů jako jezdí hodně, to se mi líbí. 4 miliony v plusu, ok. Pár vozidel je teda v mínusu, což vůbec nevadí. Kdo se bude, tak to vypadá v tom letišti. Ti tady hoře. Jo, 507 Tunwood Products, výborně. To fialová tamhle. A tady. Wow, ty zrazili. Paráda. A jsme tady. Čekáme na přílet Ilyushina. Tohodle. Aha, on teďka nabral. Třeba to zvětšit zónu nákladu. Rapidně. A to jsem udělal přesně zbytečně. Tak. Kolik to stalo? Ty vole! Skvělý, tak jsem chudej. Prdele, to je jedno. Posral, skvělý. Kolik jsem minusu za ten rok? 34 milionů, ne! Tebe prodám. Bude větší letiště. Jo, hahaha, sério, super. Překládka je za 400 tisíc, paráda. Tím pádem, oni to tady už vezou. Do papírny. Autobus Foster. Teďka hledáme takovou tu vysokou budovu. To je továrna. Tady to hledáme, papírna. A někde blíž. Tady. To bude daleko. Ne, není. 6 milionů za posty. Ne. To dává 2 miliony. Maximálně. Takový z toho dálnic byla vždycky levná. Minus 30 milionů za rok. To je strašný. Posral. Čekám na to bílý. Tak. Vozidlo zase silně zastavilo. Potřebuje narazit. Ne. To je smutná zpráva vždycky to. Tohle. Takže. A na tohle čekám. Já přemýšlím nad tím, mě tady mají rádi, tedy mě tady milujou asi. No, úžasný, jo. Super. Tím pádem si můžeme dovolit postavit ještě jedno letiště potom. A to bych udělal tady. A to by bylo teda čistě cargo letiště. Protože tam je toho potom zmatek.
No, postavej to. Ano, to je trýneček, výborně. Ještě nápad. Sajnci příliš rozsáhle. Jo! Paráda. Tím pádem, nákladní parchanti. Změna. Chadlington Cross. Smaza. Ať již. Sem. Tady to vyložíš. Ty. Chadlington Cross. Smaza. Jeď to. Plně nalož. Ne. Ne. Jeď sem. Plně naložíš. Tak. Změna byla provedena. To dřevo, co dělá třísky. Ty vole, teďka ty nákladňáky. To jsem poslal. Ale ne, poslal. Wood products, tak. Počkej, já jsem tu zmatený momentálně. To by nepotřeboval dát. Tu 17. Tak. Počka letadlo. MD-11. To bylo. Tyž. Jo, farman. Výborně. Takže. Letiště Faraban. Plně naložíš. A v Tarngal knih, což je teda pila papírna, tam to vyložíš. No, vyložíte teda. Tak. A jdem, borci. Hele, aterko. Faraban západ. Který čekají. Hele, už letí.
Já přemýšlím, že udělám tohle. Bam. Tak, 7 milionů. Stal. To není tak strašný. Tak. A budou dva na dřevo. Ale už tady borci jedou, mašíru. Tady čeká 1500 tun dřeva. Počkej, to jsou pusar. Tak. Ještě tohle krás, tam už jezdit nebudeš, budeš mi se toho jezdit. Tady budeš. Kokot. Vyložíš. Budeš jíst fakt kousíček. Přesně řečeno, budete vozit to. Tak. Co ten vlak? Ale už je teda. Začínám se v tom ztrácet, ale dobře. Kurva. Promýšlím. Přemýšlím nad možností udělání ty pily. Kolik natáčím? Ježiš, mám zase půl hodiny. Fajn, ono se to protáhám. Dobře. Tady to ukonču, ukládám. A děkuji, že jste sledovali třetí část. Čau.